Pražští zastupitelé se opět po roce zabývali Mariánským sloupem. Na programu jednání totiž měli petici proti jeho opětovnému umístění na Staroměstském náměstí. Ten sloup, jak je zjevné i z té dnešní diskuze, je rozdělující. A stavět něco, co rozděluje, mi přijde úplně kontraproduktivní v té dnešní době. Byl vnímán vlastně po těch 300 let jako symbol té habsburské monarchie, která znemožňovala svobodný pohyb obyvatelům. Nemohli se vyjadřovat česky, neměli náboženskou svobodu, nebyli sociálně svobodní. Klidu to probrat pro a proti a uznat historická fakta, uznat umělecká fakta, uznat z práci českých rukou to umění, kteří to umějí udělat věrnou repliku, věrnou tu kopii ty Panny Marie, která se modlí, která je královnou míru. Příznivci i odpůrci sloupů mezi sebou plamenně diskutovali, ale žádné jednoznačné odpovědi se nedočkali. Zastupitelstvo pouze vzalo petici na vědomí a diskuze tak bude dále pokračovat. Lednu se bude projednávat ještě ta petice pro Mariánský sloup. Předpokládám, že opět bude diskuze obou názorových táborů a pak bude záležet asi vlastně na nějakých koaličních jednání, koaličních klubů, abychom vydali nějaké jasné stanovisko. Zástupci pražské koalice v tuto chvíli nemají na Mariánský sloup úplně jednotný názor a budou tak tento monument řešit v koaličních jednáních. Když si uvědomíme, že o Mariánském sloupu se zde jednalo v prakticky každé zastupitelstvo minulé volební období, tak je jasné, že asi není úplně na prvním zastupitelstvu tom pracovním možné tento problém řešit. My jsme se o tom v Praha sobě bavili a vlastně zjistili jsme, že názorově zatím nejsme jednotní. Myslíme, že ten Mariánský sloup je vlastně historická věc a že dneska, kdyby se měl znovu styčit, tak to spíš vzbuzuje emoce. A přijde nám, že to není úplně symbol usmíření. My bychom rádi, aby se tahle ta situace uzavřela a aby se Mariánský sloup neobnovoval. Pravděpodobně se diskuze kolem Mariánského sloupu neuzavře ani po lednovém zastupitelstvu. Příznivci i odpůrci totiž jsou rozhodnuti svůj boj nevzdat. Lukáš Kubát, Televize Praha.